Sobota, 8:00 ranní. Tak jako všechny roky předtím, tak i letos Bužská jarní brigáda mobilizovala celou obec. Všechny dosažitelné stroje stály připraveny, likvidoval se velký odpad. Prořezávaly se stromy. A sekala se tráva. Pracovalo se i na fotbalovém hřišti. Kdyby takhle makali na hřišti fotbalisti, tak by to bylo lepší. Pracovalo se na i před obecním úřadem. Chcete zastavit čas, nebo co to tam děláte? Ano, na chvilku jenom. Zastavit čas. A proč? No, protože je krásný. Tak bychom ho zastavili, protože nádherný. Kolik hladových krků dneska budete hostit tady? No, předpokládáme, že tak 80 až 90 lidí. No. Co mají k jídlu? Budou mít směs z rejží a knedlo vepřovřelo. Gulášovou polívku a nebo kuřecí vývar. Brigáda se ale poněkud komplikuje. Je totiž 30. dubna. Takže nastává ještě jiná práce. Postavit májku a upálit čarodějku Babu Jagu. Tak vám neskončil tý kamer. Ne, já dávám bacha. Paní Cardová s květinou v ústech připomínala tanečnici argentinského tanku. Dobrý. Yeah.
Hranice dřeva mohla být projektována od architekta Kaplického. No, aby mi ten Rudolf řekl, že to byl vidět, ten jeho plášť, ten koupil. Protože oni mají a večer poslední přípravy k popravě Baby Jagy. Můžete podpalovat! Teď tam běhla myš. Fakt? Tak to upálíme, myšku. Ale běžte odtaď všichni. Teď tam akorát běhla z místa. Dnes je pálení čarodějnic událost zábavná nejvíc a to ti můžu proklamovat, že nebudeš jí reklamovat.